já bych si zapil. Kolik už máš? To je to. A nefotky podla! Já tě nefotím! To je Chyba, ty jsi pojď ho! A to bych měl dvou stopu, teda. Myslíš, že koukáš na stanici, myslíš, že koukáš za ní, vole. Come on. Víš, kde je. Úplně sejšem, vole. Já si nevím, že to tady kukotí, vole. Já jsem úplně na tračky. Já tady prostě už sedím, vole, ale rukám. Úplně se nechci. Něco to by to těm kolu, prostě. Nejsme hodlí, protože... My můžeme pohodně řídit nákladňák. I s karavánem. Ale oni jsou vypít to, ty vole. Ty to až plný, ty taky. Ale to nejde. Ale fakt 25. v pátek. Půjdeme na 12 hodin do kina, vole. Jo, na 12 hodin do kina. Pak půjdeme na ranní hospodu, vole. Na ranní hospodu. Tam dáme 10 vodek, vole. A pak to všechno zblém, vole. Půjdeme domů, vole. Tam fotry nakupeme do fotry, vole. Tak fotry jsou zkušený, ale my moc jsme to tak... Ty vole, jsme na zkušení. Zají nezbalíme, jo. Ne, proto dáme 10 bez piva. To jsi krát zabil, vole. Jo, no. Třetí máš tady, vole, takže porvou ty sračko, skurva, já. Nekecej sračky, jo. Až dáš třetí, tak umíš se projebat. Ale jak to je s tvojí vonou večerní? Já se nedal přijít. Já se tím udáme věřit. Ten byl velký, vole. Ty lidi, hejde máš kostkama. To je mi prdě. To je mi to. Já jsem dobrý, vole, on je dobrý, on to umí. Kurva, buď je to rozmazaný, nebo to není jasný. Dáme si tam na číze a počuráme to, kdyby to třeba nedál. Ty vole, ty vole. Dáme si na očku, kdyby Bože,
To no. To jsi čurák, vole.